Takže, hraje mi tu muzika, nejsem slyšet, nevadí to. Takže jsme v Edinburghu, rodina mě včera vyhodila, našla jsem si jinou a já jsem se rozhodla, že když už jsem tady, proč si to neužít se všem všudy. Takže jsem seděla asi 3 hodiny ve Starbucksu, musím křičet, abych překřičela tu muziku, nevadí, štěstí chlap. Takže mi to ještě bude čekat, co tady vidím. Takže hlavně pro moji maminku je tady něco, co maminka určitě miluje, a to jsou výšky. Energetic and colourful, the old town is full of museums, cafes and shops. Tamhle, teď přes ty dveře vzadu, tak je tam bylo moře. A právě jsme ve vejšce, je to úplně úžasný pohled a nevím, jak dlouho tady strávím, ale každopádně je to úžasný, hejbu se mi z toho blbě. To je to nechutný. Maminko, je to nechutný, to by se ti určitě nelíbilo, velký hezký kolo. No prostě jsem si to splnila, chtěla jsem se mít a šla jsem tam. A to, že tady prostě mě vyhodili, je pro mě jenom dobře, že ta rodina prostě zachovala se nakonec ke mně hezky, nevadí mi to. Nádhera. Vlakový nádraží. Tamhle je hrad. Prostě nádhera, nemohla jsem se vybrat lepší den. Jsem ráda, že jsem odjela už ráno a užila jsem si to všechno kolem dokola. Je to krásný ze zhora. Fakt je ten Edinburgh ze zhora fakt nádherný a jsem ráda, že jsem si to užila a doufám, že vám se taky líbil ten Edinburgh ze zhora.